Strana 52, cvičení 2. Jsme na procvičovací stránce, takže si přečtěte všechna zadání, přerušte video. No a za chvíli se vraťte k porovnání vašeho řešení. Tak jdeme na to, co jste vypočítali. Tak Ačko. Desetinásobek hledaného čísla je číslo 2800. Jaké je hledané číslo? No, podíváme se na řešení. Hledané číslo je číslo 280. 2800 děleno deseti. Je to ten desetinásobek, rovná se 280. Hm. Tohle je sice jednoduché řešení, ale já bych navrhnul ještě takové matematické řešení víc. Desetinásobek, desetkrát, hledané číslo, hledaného čísla, to je neznámá, je rovná se 2000. 800. Takže takhle bychom podle toho sestavili rovnici. No a teďka x rovná se 2800 děleno 10. To je ten samý příklad. x se rovná 280. Když to dosadím zpátky, 10x 280 rovná se 2800. Tohle mi přijde trošku jako víc matematické. Tak podíváme se na Bčko. 1 kg jablek stojí 26 korun. Kolik korun stojí 2,5 kg jablek. Hmm, tak se podíváme na řešení. No, 1 kilogram, dva, kilogramy to je dvakrát x 1 kg, půl kg to je 1 kilogram děleno dvěma, teď já 1 kg, druhý celý kilogram a půlka sečteno 65. Hmm, taky, do, dobrý řešení, ale já bych taky ještě navrhnul malinko něco jiného. Ještě jiný, jiný způsob. Jeden kilogram, to je, ten stojí 26 korun, jo? A teďka to tady máme o polovinách. Čili jeden kilogram to je jeden celek. Kolik je jeden celek polovin? To jsou dvě poloviny. No a tohleto my můžeme napsat jenom v polovinách. Jeden celek to je dvě poloviny, 2 celky 4 poloviny a ještě k tomu polovina. Takže to je pět polovin a my počítáme pět polovin tadyhle z těch 20 šesti. Takže 5 krát 26 děleno dvěma, 5 krát, co to je 13, 50, 15 rovná 65. Možná na úvahu náročnější, ale vypadá to ještě víc matematicky. No. Už jsme na konci pátého ročníku. Tak a teďka C. Eva dostala z matematiky čtyři trojky, osm dvojek a čtyři jedničky. Jaká je její průměrná známka? Tak jak pak to tady počítali? Yeah. Oni to tady všechno vypsali, sečetli, rovná se 32. No a abych dostal průměr, tak ten součet musím vydělit počtem známek. A to je, to spočítali 16. No tak Evičko máš dvojku z matematiky, ale tohle mi taky přijde takový. No, je to výpočet, ale co to udělá trošku matematičtějc. Tak, jak by to šlo? 4 trojky dostala. Takže 4 krát oceněná trojkou. Potom dostala 8 dvojek, 8 krát oceněná za její výkon dvojkou a tady, lehle to si smažu, už mi to tady překáží. Jedničky, aký dostala, 4. 4 krát 1. No, takže tohle máme 12. Nemáme 16 a tohle 4, tak to se rovná 32. No a k počtu známek se dostanu takhle. 4 plus 8 plus 4 rovná se 16. No a teďka, tak jak to tam bylo napsáno, 32 děleno 16 je rovná se 2. Takže jsme si všichni ukázali řešení tady. No, ale já jsem vám ještě nabídnul, taková jiná, možná trošku složitější, pro někoho ne.